Ok, Kde kdo šije teďka do opata, Mike je pán, teda Mike není pán, Mike je, Mike, je, Mike, Mike prostě je a, a další lidi kolem něho, objevuje se spousta holek, spousta holek a spousta holek a postupně to bude nabývat, nabývá to na otáčkách, celý to roste a je to jako když hodíš malou sněhovou kuličku z kopce, ona se nabalí a zachlukuje z toho lavina. Co ale na to řekl sám opat? Když vyšlo první video od je Pán na adresu Opata, co na to řekl? Sám Opat. Pojďme se na to spolu podívat. Mně to docela zajímá. Já budu proti Seizrovi nakonec. Uh, ne, tohle není umělá inteligence, jsem to já. Jsem to já, reálný člověk. Uh, nebudu asi ani číst kačet, abych tomu dal prostě na jednu vlnu, i když samozřejmě na vás budu koukat, že jo? kam jinam bych koukal. Já tady už víkací tabák. Uh, jak jste již. Ještě... Tak to já si k tomu teda vápnu, OK. Je počkej, já mu tu ty alerty, OK, můj tu ty alerty, aby to tady nerušilo. A jak jste jistě, jistě zaznamenali, nepochybně, tak se teďka kolem mě děje jisté drama a video, který vydal a Mike pán, nebo Mike detektiv. Mm -hmm. Na zdraví. Ten poštář říkal, není žvíkat si ta je ten taková drobná semantika, kašně A samozřejmě já se tomu chci nějak uh, vyjádřit. Já teda ještě úplně nevím, co můžu říct, protože já si nejsem stoprocentně jistý, o jakou holku se jedná. A Chtěl bych poděkovat uh, lidem z počkej, diskurce... počkej, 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 počkej. Jak může nevědět, o jakou holku se jedná. To znamená, že těch holek se tam protočilo jako dost hafo. Jakože dost hafo. Chápu. Někdo z mé promiskuitní, někdo jsme byli promiskuitní a někdo jsme nebyli promiskuitní nikdy já nepatřím k té poslední sortě. Jsem sice věrný člověk, ale rozhodně se nedá říct, že bych nikdy nebyl promiskuitní. Ale pojďme na to. Jdu cinkačka, kteří vlastně podle těch komentářů a našli tu danou holku, OK. A bylo jich... Takže oni ji našli, ale ty přesto nevíš, o koho jde. Chápu to správně. Totiž víc, ale to zní hrozně, to zní hrozně, kámo, ale... A oh, můj bože, ty vole, já nevím, chat, berte to tak, že já jsem se prostě rozhodl udělat livestream, ok? Nedělám žádný video, kde to můžu se stříhat. Jsem tady prostě livestream, nemám žádný scéna zapsaný. Myslel jsem to tak, že prostě, ano, těch, jakoby, případů... Pane Bože, pane Bože, já tam říct. Prostě, jakoby, ten, ten průběh, že jsem si psal s nějakou holkou a pak jela ke mně domů se koukat na film, bych... Se koukat na film? Bylo více, dává to smysl, ano, jak to myslím? Je to srozumitelný. Nemyslím to jakoby nějak špatně, okay, ale že prostě za tu moji kariéru, to taky nemůžu, já nevím, co můžu říct, prostě za můj sexuální život, na můj historii, tak samozřejmě to, tohle bylo jako takhle to jakoby většinou ne takhle. Aha. No, dobrý je, když chceš vydat nějaký statement, tak se jako hodně připravit, hodně dobře se připravit. A mm, v rámci toho jako nepůsobit tak lanc, no. Většinou to prostě bylo tak, že já jsem si psal s nějakou holkou, že ho buď mě napsala ona, ona, nebo jsem napsal já jí. A ona šla ke mně, koukali jsme na film, buď jsme spolu vyspali, anebo ne, OK. Prostě dělá horší, já se snažím čet tomu nějak. Tak to muselo být Netflix, ten má velkou zásobu. <laughs> Výjádřit nic, neříkej, jako si rob. Já se tomu chci nějak vyjádřit, protože já mám naprosto čistý svědomí. Nikdy tady žádná holka nebyla držena násilím nebo uh, manipulací, nebo prostě na sílu, OK. A já jsem se teda samozřejmě, uh, jsem to ukázal i mojí sestře, uh, to video od Majka. A díky bohu, že tady mám aspoň jednoho člověka, který by jako mohl pro mě svědčit, a to je moje sestra, že jo která, já jsem si ji ptal, Leonko, cítila si někdy, že by tady se mnou nějaká holka nechtěla být, nebo že bych ji tady měl na sílu, nebo že by se... Rodinný příslušník pro tebe svědčit nemůže, protože vždy a všude a za každých okolností rodinný příslušník bude svědčit pro tebe. Jo? Na p... A ona mi opravdu, a to nelžu, opravdu mi řekla, že nikdy by necítila, že by tady nějaká holka byla zdoucení, nebo že by nějaká holka se cítila špatně potom co tady se mnou trávila nějaký čas. Je to tvoje sestra, asi by ti jako nic jiného říct neměla. no. Na druhé straně, i na tohle téma jsme slyšeli něco ve videu od Mikey Pán. Já teď jako nevím, úplně upřímně, jestli vyjde dřív tohleto video, anebo ten první díl s Ivetkou. Nejsem si jistý, ale ten první díl jsme koukali včera, co se týká té Ivetky, a já jsem se rozhodl, že je vlastně jako strašně nefér řešit uh, uh, lidi kolem opata ale víceméně se nepodívat na něho samotného. To je prostě obrovský nefér. Jo, takže je tady ten prostor se vyjádřit a myslím si, že by si to každopádně opat měl učesat, promluvit si s někým práva znalým a vzít to z trošku jiného konce. Já si nejsem jistý, o kterou holku se to jedná, o kterou holku se jedná, protože samozřejmě to bylo rok 2000, 2019, 2021, Protože samozřejmě za tu dobu jsem uh nespál jenom s jednou holkou, takže nemůžu říct, která to jistě byla, protože i ty hlasové zprávy tam vlastně byly upravený. Před chvilkou si řekl, že tu holku našli, že ju dohledali. Víš, Dané, asi by to mělo nějak jako sedět. A ne, ani jestli bych ji poznal podle hlasů, já okay, si taky úplně, nepamatuju každou holku, se kterou jsem něco měl, za to, to se teda omlouvám, jo? Ale já mám čistý svědomí, teďka samozřejmě, jak se asi víte, tak Mike Pán bude Uh, hájit tu holku. Já nemám žádný právníka, takže se budu muset hájit sám. To je rozhodně absolutní nesmysl. Hájit sám by se neměl. Teda pokud dojde na soud a podobně. Takhle na internetu si myslím, že to taky není úplně dobrý nápad, protože co plácneš, cokoliv, co plácneš, zůstane zaznamenaný a bohužel to může být použito proti tobě. Což je hrozný. A dostal jsem teda takovou jakoby kamarádskou radu, ne úplně právnickou, ale rada byla taková, že bych to neměl dělat na streamu, protože z největší pravděpodobností na tohle kouká Mike a z největší... Nejenom Mike, spousta lidí, jo? Spousta lidí a spousta youtuberů, streamerů, kteří na to natočí reakci, včetně mě. Či pravděpodobností už jsem tady teďka takovou nějakou sračku a to jsem teprve začal, která, která, se otočí nakonec proti mě, ale chtěl jsem, aby to bylo co nejvíc autentický, že prostě neudělám nějaký video, kde budu a budu to takhle číst a pak to zase střihám. Chci, abyste viděli, že vám mluvím prostě OK. A jakože to je prostě live, že nemůžu vlastně tady jako nic sestředat. A myslím si, že bude dost těžký a, dokázat, že se něco nestalo. když jakoby, samozřejmě já nebudu jakoby... To je pravda, protože v tomto případě e, platí podobný pravidla jako při e, kexuálním obtěžování, to znamená někdo něco řekne, a ty víceméně musíš být ready dokázat, že to není pravda. Jo. Nechci tykom kecat, nevím, jak se to přesně pohybuje v rámci zákona ohledně právě až takhle jako extrémního případu, ale bohužel, co já jsem zatím viděl, tak u opata se to bohužel nabaluje. Ono to není jenom ten nedobrovolný styk, on je tam i vytváření p-grafie, vytváření p-grafie s nezletilou a vyskytují se tam i nějaký PDF soubory, jo, což je obrovský průšvih. Proto mě nepřijde úplně šťastný, že se Dan rozhodl takhle vyjádřit online. Jo, na streamu, bez jakýchkoliv poznámek, bez jakékoliv přípravy. E, jakoby, nebudu prostě, a, ah. Majku, díky za saba, já samozřejmě, já, to, já si to pane počát, tohle nechci, on mě zase manipuluje, manule, manipu... to je taky určitě nelegální, Majku. Majk samozřejmě, jakoby v tomhle umí chodit v těch zákonách, za, a já prostě vůbec, já mám čistý, trestný rejstřík, nikdy jsem vlastně ani právníka neměl, jednou jsem si teda koupil jednu službu, když jsem řešil samozřejmě uh, Maltu a tam vlastně by se dalo říct, že mě jaký, jakoby zkásnuli. A já bych vám teda chtěl říct, že já mám čistý svědomí, nemyslím si, že jsem někdy nějaký holce ublížil takhle fyzicky, ok, nechci tady ze sebe dělat nějakýho skvělého člověka, to jsem se nikdy ani nesnažil nikoho přemluvat o tom, že jsem skvělý člověk, ano, já jsem jakoby. Uh, nebyl jsem úplně ideální partner uh, do života. To asi nejsme nikdo, protože kdyby jsem byl ideální partner do života, tak už jsme dávno se třema dětma, s barákem, se zasazeným stromem, chápeme se. Jo? Jako si myslím, že i lidi, kteří na mě koukají nějaký ten rok, tak podle mě to ví, není to zas takový jakoby tajemství, ok, byl jsem jako, dělal jsem samozřejmě prostě a uh, dělal jsem prostě různý kraviny, ale tady s tím jako, že bych, já nevím, jako já jsem viděl samozřejmě to video, jak okay, jste na pamatu. Ono, dělat kraviny a dělat kraviny jsou dvě různé věci. Jo? Dělat kraviny uh, z magické rozvážnosti je asi, bych řekl, ale furt jako normální. Tam jako není na to, co říct. ...teď tam je asi 10 minut hlasovek a nechci, nechci jakoby citovat něco, aby to pak taky nebylo otočený proti mě. Ale... A já si musím schovat chat, kámo, nebo prostě se budu furt dělat. Nečtu cena, já se to koukám do chatu. přísám, jsem, sám, to nic nemám. OK. Mám tady jenom můj chat a LOLko, no prostě. Hrál jsem LOLko ještě přes den, neměl jsem co dělat. A možná to teda můžu nechat takhle, abyste si teda nemysleli. A to, že ten, ten popis bustík na mě určitě sedí, protože tehdy jsem měl jinou váhu kategorii jako dnešním dnem. A... A... No, co já se vás položím semka. Fakt tady nemám žádný scénář, ok, či tady, já jenom nechci prostě, aby... Třeba byste tady nějaký sračka, pak to bylo použitý proti mě, kurva. Fakt nechci nic, aby bylo použitý proti mě. A nebyla to... Nebyla to, nebudu se vůbec vyjádřovat, jaký holce si myslím, že se jedná. Samozřejmě já už jakoby a ty moji nebo ne moji, ale lidi z Discord serveru Cinkačka, tak našli její Instagram, nebo poslali mi asi tři Instagramy holek, z čehož, s tou jednou jsem, a, s tou jednou jsem spal, to je pravda. A nejedná se, se o tu na k, panebože, fakt ne. Já ne, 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 nevím, kdo to je, jak to mám vidět, kdo to je, se mnou jako nikdo nekomunikuje z, jo, jak je to, s Hero, hero. S Hero nikdo mě nekontaktoval, já čekám teda, Mike je pán samozřejmě podal uh, trestní oznámení, říkal tam v tom videu, že... že to bude řešit policie, že to bude řešit soud, což je asi to nejlepší, co se může stát. Pro... Neřekl bych. Nejlepší, co se může stát je, že není potřeba, aby to někdo řešil, že se prostě všechno v pohodě vysvětlí. Protože aspoň pak budu mít čistý jméno. Doufejme ta holka tam vlastně sama říkala, jako já nevím, ta, ta, lasovka zněla fakt hrozně, ok, ta lasovka zněla fakt hrozně a jako, že jsem, že prostě jsem ji vzal do taxíku, nevěděla ani kam jede, to znělo, jak kdybych jí prostě unesl, to fakt znělo, jak kdybych ji, kdybych jí unesl, jo, jak, kdybych ji prostě nebral do taxíku, pak jsem ji vzal do paneláku a ona tady jsem ani nechtěla být a já nevím, fakt to bylo, znělo to zajímavě a já si fakt nemyslím, že jsem nějaký holce takhle fyzicky ublížil. Tady proběhl v četu dotaz a jsem ho zasklil, jestli to byl novby s těma pdf kama nebo i opat. No, vzhledem k tomu, že opat má mít na triku i něco s číslem 13 a 14, tak si myslím, že si můžou poradit ruku. A máme tady... To jsem slyšel, jo, to neříkám, že to je pravda. Všecko, jestli to je nebo není pravda, bude muset zdůkazovat soud, nebo zdůkazovat, bude muset zdůkazovat někdo u soudu, nějak to podložit a soud potom vydá verdikt. A nějaký do toho, do toho zase? Jako určitě by se to, hele, určitě to by to nebyla nějaká holka, teda, s kterou jsem se ani nikdy v životě neviděl, čeho? To, je, to by prostě blbost, aby se takhle holka prostě vyjádřila, protože to by blb... Každá holka, se kterou se seznámíš, je holka, se kterou jsi se ještě neviděl. Jo, jako doslova bráno. To samozřejmě jednoduše prostě prokazatelný. Ne, on bude, on tam říkal v tom videu, že ji bude zastupovat. Že bude tu holku zastupovat. Já jsem to neviděl jako by hned, když to vyšlo, já jsem byl s Žolíkem v kině na Deadpool a Wolverine. A zdravím kapesníka 69. A Mike samozřejmě jako by to video nepodal tak, jako že mě z toho osočuje, ale jenom z toho, že má Jakoby, že, má tu domněnku, nebo on to tam říká, a on ví, jak že jo, v tom chodit, pochopitelně, že jo? je to jeho rybníček, on to dělá 15 let, že jo? živí ho to a no. Takže prostě já jako nemůžu, že jo, i kdyby to prostě nebyla pravda, tak já nemůžu nikdy nic udělat. On no to je prostě, že i to, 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 to jakoby... tady ten příběh, jak řekla ta holka, tak o mě může říct vlastně každá jedna holka, která se mnou někdy něco měla. Jako fakt? To nemohl, doslova dané si teď, nemohl říct <kým> horší větu. Nemohl si říct horší větu. Ten příběh, co se mnou zažila ta holka, se mnou zažila víceméně každá holka. To je jako... Chápeme se. Kdyby ta holka, která byla v tom prvním videu od Majka, Majke detektiv, tak kdyby měla pravdu, tak soudce to bude brát dál s tímhletím vyjádřením podle mustru. To prostě ne. Uh, podat trestní oznámení za pomluvu na, út na útok útokem? Ne, to si nemyslím, kámo. Tam by asi trestní oznámení za pomluvu neprošlo, protože tak, jak to řekl Mike, říkám to i já, uh, vyjadřuju pouze svůj názor. Soudy si nechávám nějaký vyhodnocení čeho, čehokoliv, nechávám na českých soudcích, OK? Myslím si, že Mike to má samozřejmě podchycený. No a teďka prostě budeme čekat. Tak Mike to nemůže mít podchycený z toho, že by si na něho nemohlo podat trestní oznámení, ale Mike to má podchycený z toho, jak se vyjadřoval v tom videu. Ano. Jakýkoliv hate aktuálně, jakýkoliv odsuzování Dana aktuálně je samozřejmě špatně. Vy si samozřejmě zároveň s tím ale můžete dělat svůj názor. To do zajista. Jo? ale nebylo by rozhodně vhodný ten názor dekoli ventilovat a vydávat ho za pravdu. Na... Teďka budeme prostě čekat na policii, což nevím, jak dlouho uh... nevím, jak dlouho se to bude řešit. Nechci se vyjádřit spíš té holce, co tam bylo křivé obvinění, než to furt točit kolem Majka. Uh, já bych se rád vyjádřil k té holce, ale já si nejsem jistý, 100% která holka to je, ok? A já tady nechci mluvit o nějaký jiný holce, samozřejmě já mám taky nějaký informace, okay, který uh, nebudou. Ano, ty informace mám i já, byly holky, které uh, opata vydírali různým způsobem, ať už tím, že je těhotná, pregnantní, nebo tím, že uh, prostě něco udělá, tyhle ty pokusy tam proběhly, samozřejmě policie na to bude přihlížet, že jo, když se zjistí, že nějaká holka řekne hele, ale on mě vlastně donutil ke styku, a opat řekne, hele, ty brdo, ty mě tady vydírala, zkoušela si na mě hrát, že jsi těhotná a tak dá, co tady řešíš. Tak víceméně jako teoreticky ta holka bude ze stolu. Ale problém trošičku opačný je jinde. Na to ten, že těch holek, který se Majkovi a Majkové ženě a x holaky zhlásí, je mnohem víc než jedna. Sdělovat. Ale já si prostě, já prostě nevím, která holka to byla. To samozřejmě neznamená, že pane bože, těch holek bylo víc, ale ten večer prostě probíhal normálně jako prostě, víš, jako že já si vůbec nepamatuju, že, Čili já vím, že to vypadá, pane bože, to je fakt hrozně, ale uh, já teď jako uh, budu vycházet z toho, co jsem slyšel. Horko těžko si budeš něco pamatovat, když jsi byl zduněný jak paprika. To jsem slyšel. Nebyl jsem tam, nemůžu to potvrdit. Jo? Já bych si něco tak dlouho pamatoval, že to je jako dost vážná věc, já si to ani nedělám prdelky, nedělám si z toho srandu, jenom tady vidím vás, co tady píšete. A... je možná dobře, že ten čet schoval, protože tam by se tam by jsme se asi jako úplně nechtěli orientovat. Já to beru hodně vážně, samozřejmě tohle je hodně vážný křivý obvinění. A zápas uh, s cízrem budu mít. Já si teda osobně myslím, že ten zápas je jako velmi ohrožený. Ale uvidíme. Protože samozřejmě zatím to je jenom jako že nějaký trestní stíhání nebo netrestní stíhání jako podaná obžaloba nebo Podaný oznámení na policii, takže podaný podnět vlastně. A podaný prostě právní, nevím jak se to jmenuje, já nevím, já, okay, nevím, okay, já se tohohle nevyznám, kámo. Ano, samozřejmě se mi dostalo i storíčka od uh, jiné dámy a k tomu asi myslím, že jsou... Je to tvoje bejvalá, prožili jste. Je zajímavý, že ty holky jsou ochotný říct, jako já jsem s opatem prožila i spoustu pěkných věcí, jo? Vůbec nemusím vyjadřovat myslím si, že pro moje dobro, pro moje dobro, tak čím mím to řeknu, tím líp pro mě. Tak to jsi uvědomil poměrně pozdě. Ano, majke pan bude zastupovat tu dámu a je na mě trestní oznámení. Já nevím, jak, jak to tak bude. Máme tady Sidár, ahoj, ahoj, čau, čau, čau. Jsem dlouholetý opatů fanoušek, ale bohužel vše naznačuje, že tuhle prasárnu udělal. Ano, vše tomu naznačuje, ale ještě pořád záleží na tom, jak se k tomu bude stavět soud, jak si tomu bude stavět policie a co se vlastně kolem bude dít. Do té doby já osobně si opravdu nechávám ten soud, jestli je dan takovej nebo makovej, jenom pro sebe. Jo? Já samozřejmě budu plně spolupracovat, hnedka čekám, až uh, si pro mě přijde policie, nebo jestli mi přijde nějaký dopis že jo, na podání, vysvětlení. Za mnou už teda přišla policie, hnedka druhý den, co tohle video vyšlo, tak my jsme byli s Babesem cvičit. Tak... no, tak to bylo z jiného důvodu, ale že jo. Jsme koupit Monster bez cukru bílej, jsme si sednout do parku a přišli k nám policie. Přišli k nám dva, dva strážníci a jedna strážnice. Přišli k nám, řekli o věření totožnosti, ale byli v pohodě, zeptali se na sloty a na zápas. A znali i Babese. Právník asi se A... Uvidím, Chápeš? já se budu muset poradit s někým, kdo se to vyzná, chápeš? Samozřejmě, pochopitelně, já se budu chtít. Což je právě právník. Obhájit sám sebe, logicky. Neobhájíš sám sebe. E, když jsem slyšel, ne, teď mě opravte v chatu, nebo spíš připomeňte mi to, kdo to když si řekl, blázen jest ten, kdo sám sobě obhájcem je. Jo, ne, největší nesmysl. Obhajovat se sám. Prostě dáme toho advokáta si opravdu sežeň. Uvidíme, jak to dopadne, no. Myslím, že by se měli cít, ctít Presumpce neviny, a to sice, že obžalovaný je nevinný, dokud je shledán vinný. Presumpce neviny. Obžalovaný je nevinný do té doby, dokud není shledán vinným. Ano. A točky s Merkurem. Dobrý, OK, OK, to řešit nebudeme, protože já tady mám ještě, uh, půjčíme si i pítovo video, protože já tady mám jednu zprávu na Instagramu, která je, já se pokusím toho borca co nejvíc schovat. A ah, super, zpráva na Instagramu, já toho borca nechci jmenovat, nechci ho do ničeho zatlačit, ale jeho vyjádření. Tady máš prův, že jsem na té akci byl, OK. A Hitpoint 2019 byl takový, že se tam opat zvuloval, ale mluvilo se obecně i o jiných návykových látkách, které si dával. To už vlastně přišlo v pátek, já tam byl v sobotu, což byl ten den, kdy se stala hotelová záležitost. Slečná, aby to nahlásila, tak tomu bránilo. Za prvé, v lolko komunitě byly holky obecně brány jako e-girls, prostě lehký holky, který prostě hrajou, supporta, posílají nudesky, etc. etc. Většinou na tom psychicky nebyly nejlépe, anebo byly moc mladé. Takže moc nechápali, co se děje. Za druhé, sama Ivetka byla na straně opata a odrazovala holčinu od toho, aby cokoliv řekla. Za třetí, Opat měl prostě fame a tak dále. Jít proti němu sám, tak no prostě nevěděla, že je případů více. Té holce v tu dobu, co na ní sáhl opat, bylo 13 let. I přesto, že v příběhu se hovoří o 14 letech, tak sama mi, ono je to víceméně už jako jedno. 14, 13 je hranice pod zákonem dolů, tudíž špatně, jo? Takže jí bylo ještě 13, ofoce ona jako zamrzla, a pak byla tak nějak celý ten večer nesvá. Potkal jsem mi v kůlně dole, což je takový prostor, kde je bar a taneční parker a tak dále. Naznačovala, co se jí stalo, ale šlo vidět, že nechce o tom moc mluvit. Tak už byla nějak vyhrocená se svým přítelem skrz celou situaci, plus já byl v tu dobu na kaši, jako všichni ostatní. To, že jí něco udělal, mi bylo očividné a pak mi o tom následně ještě psala. Není to věc, která najednou byla vymyšlená a přišlo to teďka. Hned v tu dobu mě o tom informovalo i více lidí. Já byl mladý a hloupej a reagoval jsem na to stylem, se ti to líbilo určitě a tak dále, že? Nedokázal jsem si představit, že by to prostě bylo, chápeme, tím, že do ní vnikne proti její vůli, což asi byl jeden z dalších důvodů, proč to neřešila. Moc nás kluků z LOL komunity asi tolik neumělo reagovat na danou věc. Seš mladý, seš neskušený a ano, chápu to. Nebudu tohle toto žádným způsobem znevažovat nebo se tomu jako vysmívat, ty prostě nevíš, jo? Seš na velkým sraze se svým idolem a tam jako co naděláš? Nenaděláš nic, v tu chvilku nenaděláš nic, protože tomu víceméně jakože nerozumíš. Nechápeš to. Jo? Ale toto je další písemný vyjádření, který samozřejmě já e, s ním nějakým způsobem ve své hlavě kalkuluju. Neberu jako nějaký oficiální vyjádření, že bych řekl: tak, a je to jasný, je to daný, dan je vyřízený. Tak to vůbec není. Ještě se musí udělat asi spousta věcí a zjistit spousta věcí. A důležitý v tomhle případě bude, aby se lidi jako tenhle ten kluk, který mi psal, nebáli se ozvat. Aby se nebáli zavolat na policii a říct, mám nějaký doplnění. Nebo teda v obráceně neříct vůbec nic a říct, žít s tím do konce svého života. Chápeme se. Víceméně nejde o to, aby uh, opat trpěl ale jde o to, aby bylo spravedlnosti a pravdě učiněno za dost. Já tady ještě vyberu Pitovo video, kousíček, protože tam má být nějaký další vyjádření od Dana. OK? Já nechám mluvit Pitu, on nám to přečte a díky Pito. No, tak tady už jenom mele. On ještě dával na Instagram jako na storíčka něco, na to se podíváme taky spolu. Vyjadřoval jsem se včera na streamu, ale samozřejmě ne každý to věděl a dosledí neví, že na Twitch jsou záznamy nebo prostě na Twitch nechodí. Většina z vás si nejspíš nemohla nevšimnout toho, co se kolem mě děje. Chci říct, že tohle je hodně vážná věc, dá takové vážné obvinění. Je to tak, proto by se podle toho měl i chovat. Za svůj život jsem měl více sexuálních partnerek, to jsme pochopili. Nikdy jsem neměl pocit, že by nějaká holka se mnou byla z donucení a nikdy bych nebyl násilný za to, že se mnou nechce spát. Je hodně holek, který se mnou spát nechtěli, řekli mi ne a já, neud, já nic neudělal. Prostě odešli domů nebo i u mě zůstali do druhého dne. Neberu to jako nic špatného, že se mnou nechtěli spát v já taky nechci spát s každou holkou, kterou znám a se kterou se bavím. Mám absolutně čisté svědomí. Na tom to mohlo skončit, že jo. Nepamatuju si všechny detaily, jak probíhal každý večer s každou holkou z roku 2020. To je rozumný, to chápeme, ale vím, že jsem nikdy neměl nic holku proti její vůli. Nikdy jsem žádnou holku nedržel u sebe doma a ani jsem žádnou holku nenutil se mnou někam jet nevidíš do hlavy, no, co se jim jako honí, honí v hlavě. Jo. To je pravda. Nevidíš člověku do hlavy a bohužel nemáš přehled o tom, co se opravdu děje v myšlenkových pochodech. Tohle samotné obvinění dokáže člověku úplně zničit život. Přesně proto ti říkám, ber to vážně. Nejlepší bude, až to vyřešíš. Ano. I jenom to samotné obvinění. I kdyby se prokázalo, že Dan je nevinný, což se může stát, tak mu to dokáže pošramotit kariéru, dokáže mu to poničit život a dokáže mu to extrémně podsuchat nervy. Naší policie bude to oficiálně černý na bílém, správně. Když jsem byl mladší, byl jsem divoký, spal jsem za svůj život s více než 100 holkami. Nepamatuju si dneska ani jména všech holek, protože z mojí strany to ve většině případech nebylo nic vážného, jako nějaký vztah nebo bavení se do konce života. No, říkám divočáček, jako. Hodně holek bylo jen prostě na jednu noc. Chápu, není to úplně hezký a není to nic, čím bych se chlubil, ale myslím si, že je důležité. Tak zrovna tím, že by se s tím nechlubil, bych úplně neuváděl, protože to není úplně pravda. To je se tu, důležité to tu zmínit, to jsme všichni pochopili, tak jako asi víme, jak to funguje tady v těch sférách. Jo, psal jsem si dřív s více holkama naraz a nabaloval jsem je. Spal jsem i s více holkama ve stejném časovém období. Problém je, že si třeba ještě k tomu s těma holkama i chodil. Nebo aspoň ty holky měly ten pocit, že si s těma holkama chodil. S nima, jo? Dobí za to, ať mě lidi klidně soudí, ale tohle mé chování nemá nic společného s tím, za co jsem teď obviněn. Problém je, je, čím větší vzorek, tím větší šance, že se někde něco posere. A s mojí důvěrou k lidem, která už teď není nějak... Uh... Extra velká. Padne jak hajset, že jo? Půjde do... se schovat. Lidi kontaktují moji rodinu, moje kamarády, mé známé a... A tak Hajset jako víceméně vyhořel, že jo? Hajsetovi se neděje nic špatného, ten prostě vyhořel a potřebuje si odpočinout a najít novou motivaci. Aby na mě vytáhli nějakou špínu. Tohle všechno mi opravdu dalo extrémní lekci a už se nikdy k takovému životnímu stylu nevrátím. Tím myslím holky na jednu noc. Nech si podepsat papír a budeš v pohodě. Jo, ještě půjdem na, hele, než půjdem ke mně, tak půjdem na poštu a tam si to ověříme. Streamy ty. Nebo, nebo, co by ještě nebylo špatný, uh, prostě si nahrát to verbální vyjádření že ten souhlas tam je a tím pádem je to OK. Nebudou nechce, aby na mě lidi koukali jak na nějakého násilníka. Není to pro mě dobré o tomhle mluvit na streamu, protože všechno, co budu moct, použijou proti mě. ale lidi to zajímá a je pro mě nemožné to prostě ignorovat. Snad to dává smysl. Tak nějak jsme se k tomu dopracovali. Je... OK, já děkuji Pítovi za to, za tyhle ty vstupy do uh, storyček na IG. Já bych Danovi řekl, hle, držím ti palce, ale No, řeknu tak, no, ať se pravda ukáže. Jo, Danovi rozhodně nepřeju nic zlýho, Pokud je to spiknutí proti němu jakýkoliv, mělo by se prokázat, že je to spiknutí. Pokud ovšem něco udělal, tak by za to měl dostat patřičný trest. Uh, já, když to zhrnu, tak Dan si absolutně měl odpustit to vyjádření na svém streamu. Na streamu měl prostě říct na pět minut: Hele, nikdy jsem s žádnou holkou nic nedělal proti její vůli v tomhle se cítím absolutně nevinen a jet v tomhle tom duchu. Nepovykládat tam prostě kde co, to nebylo úplně špatný. No, zase dejte mě vědět do komentářů, co vy si o tom myslíte, samozřejmě i tady do četu. A prý vyšlo teďko nově video od Majka, takže ještě na to půjdeme kouknout a půjdeme na to mrknout a a jdeme si prohloubit prostě Level znalostí a možná level znechucení. Vy na YouTube se mějte krásně, dejte odběr like, sdílete tohleto video, přijďte za námi live na stream na Twitch a čekněte mi kofi. Za každou podporu budu neskutečně vděčný, mějte se krásně a s váma loučím. Čau, čau, čau.